Rozhodli jsme se postavit nejskvělejší horskou dráhu. Přidejte se. Aha. Jestli si chceš zahrát, dej mi vědět. Ale nejdřív si promluv s Ferbem. On zodpovídá za teoretickou přípravu. Začínáme kurz. Všechny informace jsou přísně tajné. Tak co, Ferbe, pustíme se do stavby té nejúžasnější dráhy na světě? Ty víš, že jsem mužčinu, ale potřebujeme vědecký přístup. Samo sebou, vždyť vědecký přístup je náš koníček. Aby dráha byla opravdu úžasná, musíme použít součástky různých rozměrů. To je přesné. Naše dráha musí být nejvyšší, nejdelší a nejúžasnější ze všech na světě. Hele, a co znamená rozměr? Hned to vysvětlím. Každý předmět má délku. Podívej se na to. Vrchní skřínka je dvakrát delší než pery. Výborný měřící nástroj. Předmět může být kratší, delší nebo stejně dlouhý ve srovnání s ostatními. Každý předmět má výšku. Super, když ti vlezu na záda, budeme dvakrát vyšší. Předmět může být nižší, vyšší nebo stejně vysoký ve srovnání s ostatními. Každý předmět má šířku. A já vím, že se šířce také říká tloušťka. Například se říká tlustá kniha. Předmět může být užší, širší nebo stejně široký v porovnání s ostatními. Délka, výška a šířka dohromady tvoří rozměry předmětu. Všechna auta stejného modelu se dělají se stejnými rozměry, proto jsou stejná. Předmět může být větší, menší nebo stejně velký v porovnání s ostatními. A rozměry předmětů můžeme měřit jenom pomocí ptakopisku? Samozřejmě, že ne. Délku, výšku a šířku měříme pravítkem, které je rozděleno na množství stejných dílků, které se nazývají centimetry. Musíme přiložit pravítko k předmětu a podívat se, kolik centimetrů se vejde do předmětu. Ferbe, zase si zkazil nákres. Mám už plný odpadkový koš? To proto, že má malý objem. Máma říkala, že tady velím já a já vás hlídám. Když myslíš, sestro, a co je to objem? Pojď, zkusíme to zjistit. Objem jednoho předmětu může být menší, větší nebo stejný ve srovnání s ostatními předměty. Objem je místo, které předmět zaujímá v prostoru. Čím větší je délka, výška a šířka předmětu, tím větší je jeho objem a zabírá víc místa. Abychom změřili objem těchto dvou krabiček, vložíme do nich stejně velké kostky. Do první krabičky se vešlo 8 kostek, do druhé jenom 6. To znamená, že objem první krabičky je větší než druhé. A co uděláme, když nejsou po ruce kostky? Objem je možné změřit pomocí vody. Nalijeme vodu do akvária a do kyblíku. Do akvária se vešlo více vody než do kyblíku. To znamená, že objem kyblíku je menší. Doufám, že z našich vysvětlení je vše jasné a teď nám dokážeš pomoci postavit dráhu. Ale každopádně nejdřív uděláme zkoušku. Kurz je dokončen. Začínáme praktická cvičení, pomocí kterého předmětu lze změřit délku. Prověřujeme. Změř délku stroje s pomocí pravítka. Přetáhni pravítko ke stroji, změř ho a potom vyber správnou odpověď z nabízených variant. Prověřujeme. Najdi tři předměty se stejným objemem. Prověřujeme. Správně. Pomoz nám s Finiasem správně zatlouct sloupy pro dráhu. Najdi sloupy takové délky jako bílé šablony a přetáhni je myší na potřebné místo. Podívejme se na odpovědi. Dobře. Změř výšku stroje pravítkem. Přetáhni pravítko ke stroji, změř ho a potom vyber správnou odpověď z nabízených možností. Podívejme se na odpovědi. Správně. Najdi tři stejně velká auta. Jestli si zapomněl úkol, zeptej se Ferba. On ti to zopakuje.
prověřujeme. Všechno správně. Pomoz nám s Finiasem rozložit cihly na nákladní auta. Najeď levým tlačítkem na cihly a potom na nákladní auto, které se pro ně hodí podle objemu. Prověřujeme. Správně. Prověřujeme. Všechno správně. Dobře. Najdi tři sloupce stejné výšky. Prověřujeme. Správně. Která z těchto desek je nejkratší? Prověřujeme. Správně. Rozmístit předměty vzestupně podle objemu od nejmenšího po největší. Prověřujeme. Správně. To ti šlo dobře. Pomoz nám rychle naplnit vozík, dokud Candy plká na telefonu. První vozík. Zde jsou samé nezbytné materiály a nástroje. Tohle je kulaté. Tato věc je trojúhelníková. Nestandardní náklad je nutné umístit do speciálního tvaru. Takhle to nepůjde. To sem nepasuje. Tato věc je oválná. Toto je kosoštverec. Hurá, podařilo se. A ještě jeden vozík toho nejdůležitějšího. Skvěle,
skvěle. Tato věc je trojúhelníková. Tuhle věc je třeba... Tato věc je oválná. Tento předmět je kulatý. Toto je kosoštverec. To sem nepasuje. Hotovo, jedem. A tady je ještě jeden vozík. To je poslední, slibuji. Skvěle. Tahle věc je čtvercová. Takhle to nepůjde, to sem nepasuje. Tato věc je trojúhelníková. To sem ne... Takhle to nepůjde. Toto je kosoštverec.
Tento předmět je kulatý. To nepůjde. Pro tento náklad je potřeba speciální. Tuhle věc je třeba... Tato věc je oválná. To byl poslední vozík. Nyní můžeme přistoupit k postavení dráhy. Získáváš nové součásti. V tajných tunelech opatrně, agente P. Nedokázal jsem vypnout všechny lasery. Výborně, agente P. Jen tak dál. Výborně, agente P. Jen tak dál. Výborně, agente P. Jen tak dál. Rozhodli jsme se postavit nejskvělejší horskou dráhu. Přidejte se! Mise je ve fázi plánování. Zatím je ještě utajená. Buďte trpěliví, agente P. Zpočátku musíš projít teoretickou přípravou. FERP ti pomůže. Začínáme kurz. Všechny informace jsou přísně tajné. Mami, Phineas a FERP staví horskou dráhu. Jen se podívej. Wow. Phineas a Ferb postavili horskou dráhu. Pojďte, vezmeme ten plakát sebou. Možná dostaneme slevu. Nerozumím. Tady před chvilkou visel plakát. Přestaň si pořád vymýšlet. Raději mi pomoz tlačit tenhle vozík. Neumíš si představit, kolik váží. A co to je hmotnost? Candy, učila ses to ve škole před 2 lety a měla bys to vědět. Zdá se, že jsem všechno zapomněla. Osvěžíš mi paměť, prosím. Každý předmět má svou hmotnost. Přesně. Malé jablíčko je těžší než velký balon, protože balon je uvnitř prázdný. Předmět může být těžší, lehčí nebo stejně těžký ve srovnání s ostatními předměty. Můžeš porovnat hmotnost 2 předmětů, když je držíš v rukou. Správně. Tenhle meloun je rozhodně těžší než jablko. Předmět s větší hmotností ti bude ruku silněji tlačit dolů. Ke zjištění hmotnosti předmětu slouží váhy. A střelka na váhách ukáže, kolik předmět váží. Předmět s větší hmotností bude působit na váhy větší silou. Váhy změří, kolik váží předmět v určených jednotkách měření, kilogramech. Mám to! Tenhle meloun váží 8 kilogramů! Číselník vah je rozdělen na jednotlivé dílky a jestliže položíme na váhy předmět, který váží 1 kilogram, střelka se posune na úroveň 1 dílku. Předměty stejné hmotnosti se navzájem vyvažují. Slyšela jsem, že 1 litr vody váží 1 kilogram. Přesně. Tlačí na váhy stejnou silou a proto se váhy nenaklánějí na žádnou stranu. Jestli předměty dáme dohromady, jejich hmotnost se sečte. Proto když do nákupního vozíku položíme příliš mnoho věcí, těžko s ním pak pohneme. Každý předmět má teplotu. Některé předměty jsou natolik horké, že je nemůžeme vzít do holých rukou, protože se spálíme. Předmět může být teplejší, chladnější nebo stejné teploty ve srovnání s jiným předmětem nebo okolním prostředím. Teplota předmětu se může měnit vlivem tepla nebo chladu. Jasně, když položíš zmrzlinu do sáčku spolu s horkými koblihami, ohřeje se a roztaje. A když teplou koblihu položíme do krabice plné zmrzliny, velmi rychle zmrzne. K měření teploty používáme teploměr. Když se teplota předmětu zvyšuje, znamená to, že se zahřívá. Když klesá, tak se chladí. Když se teplota zvyšuje, sloupec teploměru stoupá. Když se teplota snižuje, klesá. Teplota se měří ve stupních. Může být vyšší než 0 a nižší než 0. Stupně? To mi nic neříká. Jasně, 90 stupňů, to je pravý úhel. Stupnice teploměru je rozdělena na stejné dílky a každý z nich se rovná 1 stupni. A uprostřed je 0 stupňů. A to znamená? Při teplotě 0 stupňů zamrzá voda. Teplota zamrzání vody byla zvolena jako základní bod pro měření teploty.
to se hodí, protože vody je na naší planetě velmi mnoho a závisí na ní život člověka, rostlin a živočichů. Ale já ten plakát viděla na vlastní oči. Mně se zdá, že by ses měla uklidnit. Pojď, budeme pokračovat v nákupu. Je to uklidňující. Kurz je dokončen. Pozor! Začínáme praktická cvičení. Který z těchto předmětů je nejlehčí? Prověřujeme. Dobře, najdi tři předměty stejné hmotnosti. Prověřujeme. Správně. Polož potřebné množství závaží na volný konec vah, aby byly misky vah v rovnováze. Pytel brambor váží 9 kg. Jeden kilogram, dva kilogramy, tři kilogramy, čtyři kilogramy, pět kilogramů, šest kilogramů, sedm kilogramů, osm kilogramů, devět kilogramů, deset kilogramů, devět kilogramů. Podívejme se na odpověď. Dobře, rozmístí předměty se stupně podle hmotnosti od nejtěžšího k nejlehčímu. Podívejme se na odpovědi. Všechno správně. Některé z těchto předmětů se nedávno zahřály a jsou velmi horké. Když je najdeš, klikni na ně levým tlačítkem. Všechno správně. Všechno správně. Všechno správně. Všechno správně. Kterým přístrojem měříme teplotu? Podívejme se na odpověď. Dobře. Najdi předmět s nejnižší teplotou. Podívejme se na odpověď. Všechno správně. Najdi lehké předměty. Když je najdeš, klikni na ně levým tlačítkem. Dobře. Všechno správně. Správně. Všechno správně. Jejky. Všechno správně. Správně. Kolik váží tento předmět? Prověřujeme. Všechno správně. Najdi pro každý předmět teploměr, který ukazuje odpovídající teplotu. Klikni levým tlačítkem na předmět a potom na teploměr, který je pro něj. Prověřujeme. Všechno správně. Prověřujeme. Správně. Správně. To ti šlo dobře. Musím chytit Phineas a Ferba při pokusech a všechno ukázat mámě. Pomoz mi se rychle dostat k pokladně. Zde je seznam, co musíme nakoupit. Zapamatuj si hmotnost a teplotu produktu. Abychom se k pokladně dostali rychleji, musíme brát těžké věci, co možná nejpozději. A nesmíme dávat mražené potraviny k horkým. Vyber vozík, který bude první u pokladny. Musíme všechny předhonit. 3, 2, 1, jedem! Ano, dokázali jsme to. Zde je seznam, co musíme nakoupit. Zapamatuj si hmotnost a teplotu produktu. Vyber vozík, který bude první. 3, 2, 1, jedem! Vozík je teď těžší a tak jedeme pomale. Hurá! Vítězství! Zde je seznam, co musíme nakoupit. Zapamatuj si hmotnost a teplotu produktu. Vyber vozík, který bude první u pokladny. Musíme všechny předhonit. 3, 2, 1, jedem! Hurá! Vítězství! Zde je seznam, co musíme nakoupit. Vy...
vyber vozík, který bude první u pokladny. Musíme všechny předhonit. 3, 2, 1, jedem! Vozík jej! Ano! Dokázali jsme to! Získáváš nové součásti. Agente P, padl jste do léčky. Vypracoval jsem důmyslný plán, jak deaktivovat Duto Schwarzovy mechanické superruce. Agent P zná tajnou chvostometnou techniku. Je nutné vybrat vhodnou střelu a prostřílet se. Toto tlačítko deaktivuje mechanické ruce, které svírají agenta P. Musíme na ně udeřit. Toto tlačítko deaktivuje mechanické ruce, které svírají agenta P. Musíme na ně udeřit. Máme střelu, přistupte k chvostometání. Brzy se spustí můj geniální magnetický zesilovátor. Je těžké být šíleným padouchem, nikdo mi nerozumí. Neprůstřelné sklo. Přejdeme k plánu B. Analytické centrum proskenovalo Duto Schwarzovu laboratoř a my jsme odhalili nouzový řídící panel. Vaším úkolem je ho aktivovat. Použijte ramenopáky, aby se zapnulo parní kladivo. Tak to nepůjde. No tedy. Pro elektrárnu je potřeba napětí 20 000 voltů. To by mě zrujnovaly jen účty za elektřinu. Toto tlačítko deaktivuje mechanické ruce, které svírají agenta P. Musíme na ně udeřit. Třeba pohrát si s nastavením.
Analytické centrum navrhuje správné použití kladiva. Váš úkol je aktivovat laser. Nyní je nutné zapnout laser. Hlášení. Regulace pozice kladiva úspěšně provedena. Držte se, agente P. Jsme v závěrečné fázi plánu B. Zůstali na prosté maličkosti. Převést energii na kladivo z Duto Schwarzova generátoru. Všechny součásti jsou na místě. Vaším úkolem je sestavit bojový letoun v měřítku 1:799 a neptejte se, odkud se to číslo vzalo. Letadlo je připraveno ke startu. Bojový let úspěšný, cíl zasažen, pilot se katapultoval. Jestli potřebuješ teoretickou přípravu, obrať se na Ferba. Začínáme kurz. Všechny informace jsou přísně tajné. Tak, všechno máme hotovo. Můžeme začít nejúžasnější jízdu v dějinách. Počkej, nejdříve musíme všechny spočítat a rozsadit. Jinak to nebude fungovat. Tyto propočty musí být přesné, vždyť na nich záleží bezpečnost cestujících. V tom případě je nutné zopakovat teorii. Pro jistotu. Sčítáním nazýváme matematický úkon, při kterém spojujeme dvě nebo několik čísel v jedno. Tento úkon vyjadřujeme symbolem plus, který umístíme mezi čísla, která chceme sečíst. Součet se zapisuje za symbolem rovná se. Čísla, která sčítáme, se nazývají sčítance a číslo, které ve výsledku dostaneme, se nazývá součet. Sčítat je to samé, jako dávat věci do jednoho koše. Například ovoce? Ano. Jestli dáme do jednoho koše 3 jabka a 3 hrušky, bude v něm 6 kusů ovoce. Když k libovolnému číslu přidáš nulu, dostaneš to samé číslo. To znamená, že se číslo nezmění. No jasně, vždyť nula není nic, tak jsme vlastně nic nepřidali. U sčítání platí ještě jedno pravidlo. Při změně pořadí sčítanců se součet nemění. Rozumím. Když sčítáme předměty, je jedno, který vezmeme jako první. Odečítáním se nazývá úkon, při kterém od většího čísla odebíráme menší nebo stejně velké číslo a ve výsledku dostaneme rozdíl mezi nimi. Tohle je vlastně opak sčítání. Vždyť místo sčítání odečítáme. Číslo, od kterého odečítáme, se nazývá menšenec. Číslo, které odečítáme, je menšitel. Výsledek je rozdíl. Ty mě chceš zmást? Kdepak, je to prosté. Menšenec, ten zmenšujeme. Menšitel, to je ten kousek, který odřízneme od menšence. A rozdíl je to, co zůstalo. A když odečteme 3 jablka od 3 aut, co dostaneme? Nedostaneme nic, protože odečítat od sebe můžeme pouze stejné předměty. Když od čísla odečteme to samé číslo, dostaneme nulu. No jo, když budu mít 3 jabka a potom všechna s ním, tak mi žádné nezbyde. Jestliže od čísla odečteme nulu, číslo se nezmění. A nulu můžeme odečíst? Nula to je nic? No právě. Když odečteš nic, tak se nic nezmění. Aha. Teď je vše připraveno k bláznivému dobrodružství. Všichni na palubu! Začínáme! Kurs je dokončen. Začínáme praktická cvičení.
Připrav se. Číslo, od kterého odečítáme, se nazývá... Prověřujeme. Správně, ve vozíku sedí 5 dívek a 3 chlapci. Kolik pasažérů je nutné dodat do vagónu, aby se součet rovnal 10? Podívejme se na odpověď. Správně, uber z vah zbytečné předměty tak, aby se celková hmotnost zbývajících rovnala číslu, na které ukazuje střelka. Podívejme se na odpověď. Správně, dej hromadu předmětů na váhy a odpověz. Prověřujeme. Všechno správně. Číslo, které získáme odčítání, se nazývá... Podívejme se na odpověď. Dobře, vozík na atrakci může jet, pokud v něm bude sedět 8 cestujících. Nyní je ve vozíku 12 cestujících. Spočítej, kolik cestujících je třeba vysadit a přemísti potřebné množství zpět na nástupiště. Podívejme se na odpověď. Všechno správně. Najdi 2 příklady, jejichž řešením bude číslo 4. Prověřujeme. Dobře. Spočítej, kolik cestujících musí zůstat v každém vozíku, aby mohli jet. Vyřeš příklad a potom klikni levým tlačítkem na číslo a potom na vozík, pro který se hodí. Prověřujeme. Správně. Podívejme se na odpověď. Dobře. Dobře. Pomoz dětem dostat se do vozíku. Vyřeš příklad. Vyber schody potřebné délky a přistav je k vozíku. Prověřujeme. Dobře. Vozík na atrakci může jet, pokud v něm bude sedět 8 cestujících. Nyní jsou ve vozíku 3 cestující. Spočítej, kolik cestujících je třeba dodat a přemísti potřebné množství do vozíku. Podívejme se na odpověď. Všechno správně. Výborně. Svést se přišlo 5 chlapců a 3 dívky. A kolik je to dohromady? 3. Přiboutáte se zacvaknutím kovové třesky a uvolníte ji tahem. Ida, no snad chápete. Tak to by bylo. Příjemnou jízdu. Jedem, připněte si pásy. Wow! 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 Dojeli jsme. To bylo senza, ne? Rychle pořešíme ty cestující a pohneme se dál. Svést se přišli 2 chlapci a 2 dívky. No, kolik je to dohromady? 1. Připněte si pásy. Wow! Sotva se plazíme. Wow! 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 Wow!
Wow! Wow! Wow! Wow! Wow! Wow! Wow! Dojeli jsme. To bylo senza, ne? Rychle pořešíme ty cestující a pohneme se dál. Na naší horské dráze se chce svést 6 chlapců a 2 dívky. No, kolik je to dohromady? Správně. Jedem! Připněte si pásy! Wow! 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 Sotva se plazíme. Wow! Sotva se plazíme. Dojeli jsme. To bylo senza, ne? Zdá se, že jsme někde ztratili vozíky. Bez místa zůstali 2 chlapci a 2 dívky. Kolik je tedy potřeba vozíků? No tak, svezeme se. A teď jedem. Vezměte si pásy. Sotva se plazíme. Wow! Sotva se plazíme. Wow! Sotva se plazíme. Dojeli jsme. To bylo senza, ne? Musíme pořešit ty cestující. Mám všechno zapsané. Bylo o 6 cestujících více. Našly se 4 dívky. Takže kolik chlapců se ztratilo? Správně.
Jedem! Připněte si pásy! Sotva se plazíme. Wow! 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 Sotva se plazíme. Wow! Wow! Pěkně jsme si zajezdili. Získáváš nové součásti. Agente Tepe, dostal jste se do pole létací fólie. Vyveďte vrtulník z nebezpečné zóny. Čím více fólie se přilepí k magnetu, tím pomaleji poletíte. Náklad vzrostl, rychlost vrtulníku klesá. Náklad vzrostl, rychlost vrtulníku klesá. Vzrostl, rychlost vrtulníku klesá. Agente P, pomocí elektromagnetické bomby schoďte z vrtulníku přebytečný náklad. Náklad vzrostl, rychlost vrtulníku klesá. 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 Náklad vzrostl, rychlost vrtulníku klesá.
Náklad vzrostl, rychlost v AGTP pomocí elektromagnetické bomby z kontextu důlníku přebytečný náklad. Gratuluji, agente P. Tento úkol jste zvládl. Tyhle chlápky mám rád. Udělali o nás hru.